aktuální situace nám všem obrátila život na ruby. Nicméně musím říct, že jsem si díky tomu uvědomila, že přestože miluji svoji práci, tak chvíle klidu jsou k nezaplacení. A pokud hledáte, stejně jako já, rovnováhu mezi osobním a pracovním životem, tak mám pro vás ideální příležitost. Konec konců přesvědčte se sami. Přeji vám spoustu pohodových chvil a pokud byste je chtěli trávit na toto krásné místě, podívejte se na tuto webovou stránku, kde naleznete veškeré informace a hlavně buďte bez starostí.